Takže čau lidi, dneska jdem natáčet Roblox. Opět. Pořádně to natáčím, no. Jako docela už jsem se po dlouho vrátil. A tam ještě jedno video. Máte tam 2, co jsem dělal včera. To jsme si zahráli. Půjdem zahrát si. Jo, utíkání ze školy. Ne, vaření. No nic. Nebo ne, fakt. Radši to utíká. Tak radši to utíkání. Čož pojďu čtu na Instagram, můžu být vysvětlit. A víš, co je to dělí. Nebude to vědět dost, protože tam je hodně elementů. Aha. Máme prej asi kopat. Jak to vidí. Tak to vidím. Tak máme to je skoro úplně stejně jako utíkání z vězení. Ona nemá na čís, ale hlavně gana čís. Nemá na čís, ale hlavně... Oši. Tady. Tady. Už to tak tady bouchá. Tady bouchá ty ahoj.
jako dobrý, ale mě to moc jako nebaví. Jenom tam prostě klikat a hrát. Je fotbal. Jdem again. EA Sports. It's a game. Už se načtím, mě úplně sere to načtení. Mám docela nubácký tým, ale to nevadí. Anibab Nacho, Alejandro Garnacho. Anibab Nacho, Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Gianluigi Buffon. To bylo. Ale jen se kouknou na tým. Asi vidíte, jaký ho má. Úplně na hovno. Anibab Nacho, Garnacho. Mamaniga Jashi, Ula Jagashari. Oh my god. A tady to musím dělat ještě. Měl kolikrát. No tady to nejdem hrát, protože asi nepůjde. Nepůjde to. To je hrozná hra. Asi si nemůžu. Teď jdem třeba udělat nějakou chvilkovou reakci na něco. Třeba... jo. Ale líbá Dodo. Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Ano, dámy a pánové, je to tak. Zranil jsem se při fotbalovém zápase. Každopádně ještě předtím, než se dostaneme k téhle nehezké situaci, tak vám chci říct to, že momentálně v prodeji je můj no nic merch. Ano, máme Mikensu za mnou, máme trička, máme náramky, máme kšiltovky, máme všechno už na stránce nonicmerch.cz si můžete pořídit vlastní kousek, ještě máte link dole v popisku. Každopádně, tohle je stříhaný záznam mýho streamu, protože jak máme fotbalové zápasy, tak vždycky to streamuju. Budu se snažit to streamovat vždycky, můžete dorazit na kick.com/dodo, kde streamy jako normálně jsou. No uvidíte tam, co se mi stalo, jaký byly mý pocity, potom jsem se zranil a tak. Budeme tam za 20 minut došli, stadion se jmenuje Aritma, nebo FK Aritma se to jmenuje, něco takového. Nikdy jsem tam nebyl. Je to, kámo, 20 kiláků ještě před náma. Jako což je už hustý na jednu stranu, vemte si, že prostě hrajeme tady nějakou ligu, jo, a ty zápasy jsou v Praze, kámo. A jednou to mám 15 minut a jednou to mám hodinu. 1K lidí dneska na stadion, to ne, kámo. Už je 1000 lidí na stadionu nebude. Už je hraje se ve 20:45, ve 20:45 se hraje. Za 45 minut půlka z vás už půjde spát. Je normálně všední den, zítra škola, práce, všechno. Jo, každopádně nutno říct, Zoši, že my nevybíráme časy, kdy se hraje, ani kde se hraje. Jo. My jsme přihlášení v lize a ta liga o tom rozhoduje. Jsem zvědavý, kolik tam bude. Vypadá to, že nás bude přesně na 2 sestavy, aby jsme se střídali mezi sebou, což je za mě jakoby asi nejlepší. Tím se jakoby i nejzahrajete, nebo tak. Pojďte se, už ty tady mají transparent Dodo, neřešej to, kámo. Jíme to jedno. Tím se mají bombony. Čau, čus. Čau, jdete fandit? Jo, jdeme. Fakt jo, no nic. Už máte bombony, to je pro mě. Cože? Tak jo, tak já se tam parknu, tak jo, těším se na vás, hoši. Mějte se zatím, čus. Vůbec neřešej, ty vogo. Takhle to jsou Mixako, jo. Jako to hoši do Mixaka bych neřekl, že to je ten týpek, který první přijede na zápas a poslední z něho odejde. Ty vogo, že bych to dal tady a tak na špíňáka, co? Hej, kámo, pojď. Než se parkuje! Kámo, až se tam dostanu, že se ujte. Kámo, já jsem tady chtěl projet a koukejte, ne, se parkuje takhle. Už jsem mu obráceně. Už se tady vycouvat, jo. Tak,
OK, hele, tak jo, už jak se tady parkuje, prostě první místo, co uvidíš, i když bude takový v No, midu, na kámo, hej, Mercedes, tady aha. tam má kouli, tyjo, se hodně koustý kouli. OK, tak tady se parkuje, že prostě dělá musíš být koule. špíňáček, tady to pošlu, kámo. tam Tady. dole. A hej, tady ale není žádný zákaz, No. víš, tady nějaký zákaz, jezdit nebo tak. Počkej, já nemůžu být úplně blízko, ty vogo. Tady se tam týpek, myslíš, že takhle to je v pohodě? Já jsem si dělal jenom Klasa, srandu. to je v pohodě, kámo. Jsme jenom lidi a tady projede auto, ne? To je v čilu, kámo. OK, je zima jak prase. Jsem rád, že jsem si vzal bundoši. Já jsem ji viděl tam na tom, pověšenou na věšáku. No jízdem. Už snad to jednou dotáhneme, kámo, tady na téhle tribuně, abyste se mohli koukat. Snad to tady jednou dotáhneme už, jo. To je v té 8. lize nebo jako hrajeme, jo, tak se ještě nehraje, ale to tam dotáhneme. Ty vogo, jako do šatny, kámo, nemůžeme chodit se streamem. Tam by bylo pár flashbangů. Ale jaký, kámo? Jako můžu pojď sem, ať seš teplíčku. Tady už pozor, kámo, už je tady spajte fitko, jo. Zdár. Čus, ty vogo, kolik tady je DJ osmou těch kamer? Jo, streamuju, jo. A není tady kamera, můžete tady být nahatý. Jsem tady. Tak ještě byli jsme v kabině, nechci to flashbankovat, víš co, je to naše soukromí. Kabina se jako by normálně neukazují věci. Musím se pořádně vytáhnout. Ještě vezmu si kopačky a jako jsme ready, já se budu snažit nebejt v šatně, nechci tam být, protože je takový blbý jako. Zákaz vstupu na hřiště, vstup pouze pro hráče a funkcionáře. Ty vogo, a pozor, tak tady jako hraju jinou ligu, kámo. Tady hraju jako jinou ligu. Dnes se podívat tu umělku, já tam šmajznu nějaký míč. Jako borci, cítím se jak na lize mistrů, ty jo. Počkej, tam je takový stan, jo. Tady se hraje. Kámo, píš tam ten stan, to by mělo být prý naše. To se hraje na velký hřiště, jo, tady kluci hrajou. Slovíček má dorazit v nějakých 5 minut po hvězdu, kámo. Já to jako asi nechci říkat, ale to Johnny neví, no, ale chtěl se podívat do kina, kámo. Boleznul jsem, moši. Čus, ty tak ty vogo, my máme stejný. Já jsme duo. Nazdar, čus, kámo, dneska hřiště musím říct, že fakt hustý, že máme takové úplně separátní hřiště, to mi přijde úplně cool. Moši, podívejte se, jako ta umělka je fakt v midu. Tam je úplně dodělaná tráva, tak špíňácky. Hlavně čísla potřebu protáhnout, s tím jsem vždycky problém dřív. Chceš spíš rozběhat než protáhnout. Tak když No, jsme obojí. tak bez rozběhání, jak se mi urvali ty čísla. Fakt? Natáčet tam drželi, ale na kšiltovku. Na kšiltovku? Hej! Máme pojištěný. To je Cliff Farmer. Zkoušíme se možná na malou. Už hned jsem tady, jo? Můžeš to hodit tam dozadu. Já to někam hodím. Já jsem tady. Není šance, že mě slyšíte. Tyhle mikrofony nový jsem kupoval, měl mít větší dosah. A takovej, kámo, tak 250 metrů. Kámo, a dobrá kosa, vzal bych si rukavice upřímně. Ty vogo, tak to je hodně blbý. Si chceš jako v tašce. Ne, to zvládnu nějak. Ty takovýhle branky, jo. Pošli mi to bych sakomičů, ty jo. Kámo, vychytám tě, nemáš. No počkej, co už se na tebe dát, jo? To je zblízka, to je umístěná. Nic. A dobře jsem to myslel. Nazdar! Hele, Zovo, nazdar! Dělej, hraješ za chvíli. Však Zovo dorazil. Ty vogo, ale moc tady nevidím upřímně, kámo. Máš král. Wow! Na nůžky! A já ten míč skoro nevidím, jak je tma. Nazdar! To zakončí backflippem. Ty vogo, to bych se zlomil záda už. Hrá to. To už nemůžu. Že tady bude v midu světlo. Jako nevím, jak ty to na streamu, jo, ale pro mě jako hráče tady vidím kulový. Hej, a nějak se mi zvětšil nohy, hošele, kde je míč jsou real. To termo, co mám, je nějaký malý. Kamen, nůžky, papír, teď. Tak jsem prohrál. Tak máme míč. Jo, už hrajem? Jedem. Let's go, Mensa! Let's go! Let's go, Mensa! Let's go! Dobře, Sako, ty vogo. Dobře. Hej, Sako, ty hraješ útok se mnou, ne? Nebo? Sorry. To mám finálka. Hej, jsem tu. Ne! Kousek. No, reklamy ne. Toužíte po Popeyes? Objednejte si ho rychle a pohodlně. Jen na Foodora. Ještě je dole. Tak tohle bylo už blbý. Přidání. Mám asi kámo kotník. Tak takhle videa dávíte lajky a odběry a zatím čau.